Vincor, někdy též zvaný Větrák, je zřícenina větrného mlýnu a pozdějšího loveckého letohrádku, který se nachází asi 4 km jihovýchodně od města Lovosice. Původní větrný mlýn holandského typu byl postaven v roku 1843 z místní světlé obuvy a z cihel. Stavba měla dlouhou dispozici s přibližnou výškou 12 metrů a průměrem 8,5 metrů. Větrný mlýn byl používán ke mletí až do roku 1870, kdy se změnil majitel, který ho přestavil na výletní letohrádek v novogotickém stylu. Nový majitel však záhy zbankrotoval a od té doby zajímavá stavba až do dnešních dob chátrá. Dochovalo se pouze poškozené obvodové zdivo. Památka je veřejnosti volně přístupná po celý rok a je viditelná z dálnice D8.